Dobrý den, pane trenére, jaký je Je. aktuální zdravotní stav kádru, kteří hráči nebudou k dispozici pro zápas? Tak v tomhle zápase určitě nebude hrát Staněk, Hejda, Bucha, Kalvach a Havel. Jsou všechno hráči, kteří mají určitý zdravotní problémy a do zápasu nezasáhnu. Dobrý den, trenére, abych Je. vás vlastně navázal, jak moc velká je to pro vás komplikace, protože ten vstup do soutěže pro vás bude určitě důležitý. Tak je pravda, že jsou to poměrně důležitý hráči pro náš tým. Na druhou stranu ten kádr je dostatečně široký na to, aby si s ním nějakým způsobem poradil. Ty zranění i nemoci přicházejí, jako musíme s ním počítat a já věřím, že ty kluci, kteří nastoupí, tak odvedou dobrý výkon a po zápase budeme všichni spokojení. Takže ano, chybí nám důležitý hráči, ale nemám z toho nějak zamotanou hlavu, protože věřím těm hráčům, který tady jsou a který nastoupí místo nich. My jsme na soustředění jsme sehrali tři poměrně těžké zápasy proti týmu rumunské ligy, který byl na čtvrtém místě, a proti dvou ruským, a vedli jsme si docela dobře, takže já s tou soustředění mám dobrý pocit. Na druhou stranu byly to jen přípravné zápasy, zítra je první soutěžní a je to o něčem jiném. Jo. Ten tlak bude jiný. Víme, že chceme hrát v evropských pohárech a je potřeba tohleto první domácí utkání jednoznačně zvládnout. Takže, ale jak už jsem říkal, já těm hráčům, kteří tady jsou, kteří jsou zdraví a připravení, tak věřím a jsem opravdu přesvědčený o tom, že to zítra zvládneme dobře, jak herně, tak výsledkově. Tak soupeř v té domácí lize inkasuje velmi málo. Z 15 zápasů dostal 10 branek. To znamená, že do defenzivy hrají hodně, hodně poctivě. Mají hodně remízových utkání. Asi 8 z 15, asi 8krát nebo 9krát remizovali. Tak to svědčí o tom, že ta hra je založená na poctivé defenzivě, ale hrají velmi, velmi rychle dopředu. V tomhle tom jsou velmi nebezpeční. Mají tam v útoku hráče z Ukrajiny, který je velmi dobrý, je velmi nebezpečný v pokutovém území, ale nejen uvnitř, ale i v něm, má velmi dobrou střelu. Takže na ty breaky a na tohle hrotový útočníka si bude muset dávat velký pozor, protože v tomhle opravdu je jejich velká síla. Jako zabezpečená obrana a bleskově dopředu. Tak těším se moc, je to ostrý start, první zápas je vždycky důležitý. Bude to velice těžký, nicméně věřím, že jsme dobře nachystaný z té přípravy a že jsme tam odehráli dobrý zápasy, dobře jsme potrénovali, udělali jsme, co jsme potřebovali a zítra, že vykročíme vítězně. Samozřejmě viděli jsme nějaký video, nějaký obrázky, jakým stylem hrajou. Asi největší vykřičník je u hrotového útočníka, respektive u čísla 9, který je velice nebezpečný, ale celkově hrajou ze zabezpečené obrany, chodí do rychlých breaků, takže je to určitě mužstvo, který nedostává moc gólů, který moc neprohrává a budeme muset být celých 95 minut v pozoru, protože jsou schopní breakama být velice nebezpeční. Matěj, na stadionu budou fanoušci těch 5000, teda doufejme, že se sejde. Pro vás osobně bude to velká pomoc v tomhletom zápase? 100%. Všichni se těšíme jak na ten start té sezóny, tak na to, že konečně přijdou lidi. Myslím si, že 5000 už je slušný počet na to, aby vytvořili takovou atmosféru, aby jsme se tady cítili zase jako dřív, protože samozřejmě bez těch diváků to nebylo takový a může to být obrovská pomoc. Takže já doufám, že dorazí lidi, že nás přijdou podpořit. A že my se jim odvětšíme vítězstvím a dobrým startem do sezóny.